Milí bratři a sestry, chtěl bych v prvé řadě pozdravit vás všech tady zde v Domě Božím a popřát Boží požehnání, ale chtěl bych taky vyjádřit i pozdravy, nebo vyřídit pozdravy od mých rodičů, protože věděli, že jdu do Komory Hlodky, tak říkali pozdrav tam v Komory Hlodce, takže vyřizují pozdravy. Ale dříve než k vám bych chtěl promluvit, tak bych chtěl najednou upozornit. Budu mluvit velice otevřeně. Je možné, že po tomto kázání už nebudete chtít, abych zde příště vůbec přišel. Uvědomuji si, že kázání nebo každé kázání by mělo nastavit určité zrcadlo, ve kterém bychom se měli spatřit. Slyšíte dobře, ve kterém bychom se měli my spatřit. Nějak tu sestra v sobotní škole říkala, že když poslouchá kázání, tak si někdy řekne, to mluví o tom, nebo to mluví o tom, to patří na toho. Ne, my bychom se měli v tom zrcadle spatřit. A vždycky, když hovořím o zrcadle, tak si vzpomenu na takovou tu větu, kterou řekl moudrý člověk. Kde se člověk podívá, tam vidí jenom samého podvodníka a zloděje. Člověk se bojí podívat do zrcadla. Často se bojíme podívat sami na sebe. A proto nechci mluvit nějak politicky korektně, ale budu hovořit o konkrétních věcech, které zaplavují naši církev, jak jsme se učili v sobotní škole, takový ten kvas, který je v naší církvi. Ale bude to jen malý zlomek, protože těch věcí je daleko více a bych musel mluvit strašně dlouho, abych to vůbec obsáhl. A možná se najde někdo příště, který bude pokračovat a mluvit o dalších nešvarech, které se postupně staly takovou samozřejmostí i v naší církvi. Věřte mi, že to nedělám z nějakého plezíru, potěšení, radosti, ale spíš se strachem. K tomuto rozhodnutí, abych nějak o tom hovořil, mě přispělo jedno setkání na odpolední pobožnosti, které jsme měli v Vojkovicích a byli tam někteří z Komory Hlodky. A byl tam na návštěvu jeden bratr, který byl, dá se říct, nedávno zhruba 2-3 roky pokřtěný. A mluvil zkušenosti s takovou knižní evangelizací. Bratr poznal Boží pravdu s manželkou, když byli na manifestaci proti covidu v Praze a dostala se jim do ruky knížka od sestry Aleny Dvořákové Dějiny psané předem, nebo tak nějak se to jmenuje, úplně přesně nevím ten název. A tento muž začal tuto knihu číst a velice ho zaujala. A tak si řekl, musím tam na tu manifestaci jít ještě jednou, možná, že se tam budou rozdávat další knihy, protože viděl, že tam těch knih je hodně. A tak šel na tu manifestaci a teď nabral spoustu knih a doma to četl, hltal. A začal hledat církev, která ty knihy vydala. A začal navštěvovat jeden sbor v Čechách. A teď použijí slova, vy, kteří se tam byli, tak mi dáte za pravdu, že to tak řekl přesně. Použijí jeho slova, které jsem dal i do názvu svého kázání. On řekl, byl jsem velice překvapený, když jsem
hovořil o knihách, které jste vydali vy, od Ellen Whiteové v našem sboru, tak jsem zjistil jsem, že oni tomu nevěří. A tak mi celou dobu nějak rezonovalo v té hlavě, v mé hlavě, vždyť oni tomu nevěří. Víte, když se zeptám adventistů, zda věří knihám Ducha prorockého, tak většina odpoví ano, aspoň tak na Slezsku to tak je. Vždyť je to taky jeden ze slibů, který slibujeme při křtu. Ale jemu je to opravdu tak, že tomu věříme? Jak poznáme to, že něčemu nebo někomu věříme? Jak poznáme, že věříme šoferovi v autobusu? Že do toho autobusu nastoupíme? Jak poznáme, že tomu věříme? Tak nějaké takové ovoce je to, že se podle toho chováme a řídíme. A nebo když se podle toho neřídíme, tak to alespoň nezesměšňujeme a prosíme Pana Boha, aby nám dal sílu, aby jsme mohli podle těchto rad žít. Od dětství chodím do sboru, v 15 letech jsem se nechal pokřtít, ale taky jsem něco vypozoroval a nabyl také životní zkušenosti. A zjistil jsem, že se naplňují přesně slova Pána Ježíše, když mluvil podobenství o Lazarovi. Rád bych to přečetl. Je to napsáno u Lukáše, 16. kapitole a tam 27. verši. Řekl, prosím tě tedy, Otče, abys ho poslal do domu mého otce, nebo mám 5 bratrů, ať jim svědčí, aby také oni nepřišli do tohoto místa muk. Abraham řekl, mají Mojžíše a proroky, ať je poslechnou. On řekl, ne, Otče Abrahame, ale kdyby k ním přišel někdo z mrtvých, budou činit pokání. Řekl mu, neposlouchají-li Mojžíše a proroky, nedají se přesvědčit, aby ani kdyby někdo vstal z mrtvých. Tak znovu mi naskakuje ta věta. Oni tomu nevěří. Proč tomu nevěří? Protože si oblíbili nepravost. 2. Tesalonicenským 2.12. Aby odsouzení byli všichni, kteří neuvěřili pravdě, ale oblíbili sobě nepravost. My pak jsme povinni děkovat Bohu vždycky z vás, bratři panu milí, že vyvolil vás Bůh od počátku spasení k posvěcení ducha a uvíře pravdy. Chtěl bych, bratři a sestry, uvažovat nad tím, jak jsme se posunuli v naší víře v poslední době. Nechci být příliš tvrdý a velice mě to trápí. Kde jsme jako lid dobytý a královské kněžstvo, kde jsme se to vlastně dostali? Jak často zpochybňujeme věci, které jsou napsané a často je nazýváme, to jsou maličkosti, to jsou podružné věci, tak se to aspoň často říká, hlavně srdce. Pán Bůh se dívá do srdce a říkáme, doplňujeme, nezáleží, jak žiješ, jak se chováš, jak se oblékáš. A určitě se často slyšeli, že ten člověk je dobrý. On je v jádru dobrý, on se jen tak hloupě chová. Může být člověk, který je v jádru dobrý a hloupě se chovat? Jak poznáme třeba na první pohled, jak poznáte, že ten člověk fandí rockové hudbě? Mladí, jak to poznáte?
Jaké nosí trička? S různýma lepkama, satanskýma znakama. Nebo jak poznáme muslima na první pohled? Nebo podle čeho poznáme, že kolem našeho domu, ten týden to zrovna bylo, že kolem našeho domu procházejí svědkové? Jak to poznáme, že to jsou svědkové? Nebo jak poznáte, když třeba jsem kdysi jel do Německa, tak tam stopovali prodejné ženy. Podle čeho se to poznalo, že jsou prodejné ženy? Jak poznáme, že jsme Kristovi nasledovníci? Poznáte to na první pohled, nebo poznají to lidé kolem nás? Když nás uvidí, tak oni řeknou, to musí být věřící člověk. Vzpomínám, jako svobodný, tak jsem jel na svatbu Dalibora Koloničného do Prešova. Ještě s Mírkem Filipcem a s Alenkou Řeťonkovou. A nevěděli jsme, kde je sbor v Prešově. A tak jsme si řekli, půjdeme, uvidíme, možná, že uvidíme někoho slušně pěkně oblečeného, možná, že trefíme do našeho sboru. A taky se to tak stalo, ale říkám, že to bylo před 45 lety. Jsme viděli dvě děvčata, jak byly pěkně oblečeny, jsme říkali, půjdeme za nima, vyzkoušíme, uvidíme, jestli to jsou adventistky. A opravdu přivedli nás do sboru. Jak by to bylo dneska, chci přečíst to, co Pán Bůh zjevil sestře Vajtové. Mnozí potřebují poučení, jak se mohou vhodně objevit na pobožnosti. Neměli by vstoupit do přítomnosti Boží ve svém pracovním nebo všedním obleku, ale měli by mít zvláštní sobotní oděv, který oblékají k bohoslužbám. Ačkoliv se nedáme ovlivňovat světskou modou, přece nesmíme být hostejní ke svému zevnějšku. Máme se oblékat čistě, slušně, avšak bez okras a ozdob. Dítky Boží musí být čisté, uvnitř i vzevně. Když často vidím, jak lid Boží vstupuje do domu Božího v kraťasích, se psem, v potrhaných džínách, v minisukních, vystříhách z druhého patra až do přízemí a tak dále, tak mi naskakuje věta. Oni tomu nevěří. Budu číst dál. Příklad, který dávají některé ženy, jsou ženy, které nechtějí být poslušní Božích příkazů, i když se jim dostává světla Božího slova. Chtějí jít za svými vlastními zálibami a dělat, jak se jim líbí. Takové ženy dávají špatný příklad mládeži i těm, kteří nedávno poznali pravdu, kteří, jestliže si zvykli napodobovat každý nový styl v oblékání, v ozdobách, které vyžadují čas a peníze, takže mezi jejich šatem a šatem světského člověka je jen malý rozdíl. Vnější vzhled často ukazuje stav mysli a měli bychom si dát pozor, jak se jim představíme světu, neboť on takto bude posuzovat i naši víru. Toužím potom, abyste následovali Ježíše tak, jak se sluší na jeho milující dívky a ve všem ho poslouchali, abyste svého spasitele potěšili tím, že opravdově hledáte tu vnitřní ozdobu ducha, tak můžete s pomocí Ježíšovou den ze dne vítězit nad svým já. Pýcha a láska k vnějším věcem zmizí z vašeho srdce i života. Budete toužit po pokoře a jednoduchosti. Tak se můžete stát věrnými Ježíšovými bojovníky. Bratři a sestry, jestliže na to nám nestačí, abychom se změnili,
nejen zvenku, ale i vevnitř, tak co ještě chceme slyšet? Vidím často vystupovat mladé na podiích našich zbořích a modlitebnách a musím se přiznat, že často klopím zrak, dávám hlavu dolů a je mi z toho špatně. Když vidím sestry spoře oblečené, téměř neoblečené, z nechty, tak jak jsem vzpomínal, Nabuchodonozora po trestu, když mu pán udělil, tak podobně. Když se chytají při zpěvu s těma namalovanýma nebo nalepenýma nechtama za srdce, se zavřenýma očima zpívají o tom, jak milují svého Ježíše, bratři a sestry, tak si nalhávají. Sami si nalhávají. Povím vám příběh, který jsem byl v Izraeli a pak jsem navštívil Jordánsko, tak jsem se dal do řeči s jedním Jordáncem a samozřejmě, že mi to museli ten bratr překládat, protože já neumím anglicky. A tak jsem se ho zeptal, když jsme projížděli těmi osadami, tak tam byl velký nepořádek. Tam vyhazovali odpadky z oken, něco tak je v Chanově u nás. Tak špína, nepořádek. A tak jsem se ho zeptal, toho Jordánce, protože Jordánci jsou o něco na tom líp. Jak to, že jim to nevadí? Takový nepořádek. Žít Pán Bůh je Bohem pořádku. A on mi to vysvětloval, že oni mají jiné priority a že oni to tak nevidí až tak nějak moc. A potom mi říká, můžu být k vám upřímný, jako ke křesťanovi? A tak já říkám, ano, můžete. A já jsem si to napsal, tak bych to rád přečetl, ať to neřeknu špatně. On se mě zeptal, jak to, že my, křesťanští muži, dovolíme našim křesťanským ženám, aby se oblékali, a teď mi promiňte to slovo, které použil, aby se oblékali jako děvky. Já jsem se styděl. Víte, chtěl bych přečíst ve zjevení 17. kapitole, jak se obleká ta žena, o které říkáme, že je to nevěstka. Žena pak oděna byla šarlatem brunátným, rouchem a zdobená zlatem, kamením i drahými perlami, mající koflík zlaty v ruce své, plný ohavností, nečistoty, smilstva svého. A teď bych chtěl přečíst o manželce, která očekává svého pána. Radujme se a veselme se a chvalujme jemu, nebo jest přišla svatba Beránková a manželka jeho připravila se. A dáno jej, aby se oblekla kmen čistý a skvousí, a ten kment jsou ospravedlňovaní svatých. V Biblii máme zaznamenaný příběh o Jezábel. Někdy mi připadá, že tento příběh se často odehrává i v našich modlitevnách. Jezábel žila ve vzdoru vůči Pánu Bohu. Co mi ten Eliáš má co říkat, jak mám žít? Já to udělám přesně naopak. Zkusili jste někdy někoho napomenout v tomto směru? Já ano. Víte, ono není to jednoduché, proto jsem se vždycky předtím modlil a někdy i postil. A setkal jsem se s dvěma reakcemi.
A když jsem jednu sestru napomenul na nevhodné šaty, to by mohla potvrdit moje sestra Věrka, protože u toho byla zrovna, tak ji to zarazilo. A než jsem přijel z modlitevny domů, tak mi poslala SMS. Šaty už jsou v popelnici. Chválil jsem za toho Pana Boha. A druhá reakce jiné sestry, další sobotu přišla ještě odvážněji. A viděl jsem to na jejich očích, protože to vidíte, jak se na vás dívá a čeká na vaši reakci, jestli jsem to zaregistroval. Připomíná mi to, co se dělo, odehrávalo v Belfegor. Když Boží lid se skláněl a tančil před modlami, přišel na ně Boží trest. A byl to tvrdý trest, protože Pán Bůh dal zlikvidovat všechny knížata. A oni ještě plakali u stánku umluvy. Litovali toho mnozí, co se tam odehrálo. Bratři, bylo to na druhý den, co se tam odehrálo? Přišel jeden Izraelec, který si provokativně přivedl ženu Madianku, Biblii je napsáno na obdiv, aby provokoval. Bylo to ze vzdoru vůči Pánu Bohu. Víte, Jezabel také chtěla na sebe upozornit. A co dělala, když přicházel Jehu? Co je napsáno? Stala do okna, nalíčila se, ozdobila. Ve zjevení Jana máme vytýkáno církví, že Bůh nenávidí učení Jezabel. Často si na to vzpomenu, když zde vidím vystupovat ty naše spoře, oděné sestry, a přicházet do modlitevny, nebo nevěsty, když přicházejí do modlitevny. Víte, když na to začnete upozorňovat, tak většina většinou je u neobracených lidí jediná reakce. To je tvůj problém. Mně se to líbí. A nebo ty jsi ten problém, jiným to nevadí. Hodně mi to připomíná příběh Eliáše a Achaba. Co říká Achab Eliášovi? Ty jsi ten, který kormoutí izraelský lid. Jiný překlad říká, ty jsi ten, který škodíš Izraeli. Milé sestry, jaký příklad dáváme té svým dcerám? Jste tak dlouho na modlitbách, jak před zrcadlem? Vaše děti vás budou kopírovat. Říká se, jaká matka, taká Katka. Příklad budu citovat, co Bůh zjevil sestře Ellen Whiteové. Příklad, který dávají některé ženy, jsou ženy, které nechtějí být poslušní Božích příkazů, i když se jim dostává světla Božího slova. Chtějí jít za svými vlastními zalíbami a dělat, jak se jim líbí. Takové ženy dávají špatný příklad mládeži i těm, kteří nedávno poznali pravdu. Jestliže si zvykli napodobovat každý nový styl v oblékání a v ozdobách, které vyžadují čas, peníze, takže mezi jejich šatem a šatem světského člověka je jen malý rozdíl. Chci přečíst u Marka v 9. kapitole a tam 42. verš. A kdo by kolik pohoršil jednoho z těchto maličkých věřících ve mne, mnohem lépe by mu bylo, aby byl zavěšen na hrdlo jeho žernov,
mlýnský a vržen byl do moře. Já se nad tím zamýšlím a říkám, lépe je, a takoví lidé odejdou do světa a nenakažují tím ostatní. Protože všichni ti, kterých to láká a chtějí žít jako tento svět, buď to vyjděte z Babylona, anebo oddělte se od Božího lidu. Nejste ani dobří křesťané, ani dobří světáci. Šíříte nakažlivou nemoc, kvas, módy. Nemáte soudnost, chybí vám křesťanská cudnost. Čím má být ozdobená křesťanská žena? 1. Timoteova 2.9. Pokud jde o ženy, ať se zdobí upraveným oděvem, cudně a rozumně, nenápadnými účesy, zlatem, perlami nebo drahými robami, ale dobrými skutky, jak sluší na ženy, které se hlásí ke zbožnosti. Často říkáme, že to jsou podružné věci, ale něco bych vám chtěl přečíst, protože jsem to četl nedávno a mě to zarazilo, proto jsem se rozhodl i k tomuto kázání. Říkáme si, že to není otázka spasení. Proto bych vám chtěl přečíst tento citát. Viděla jsem, že zevnější vzhled je zrcadlem srdce. Je-li zevnějšek ověšen stuhami, límečky a zbytečnými věcmi, ukazuje to jasně, že láska k tomu všemu je v srdci. Dokud takoví lidé nebudou očištěni od této zkaženosti, teď poslouchejte dobře, nikdy neuzří Boha, neboť jedině lid čistého srdce je spatří. Víte, často slyším vyprávět zkazatelný od našich kazatelů o farizeích a zákonnicích. Jak chtěli po druhých, aby něco dodržovali, ale sami to nedodržovali. Proto bych vám rád něco přečetl z církevního řádu, který je teď přejmenovaný na církevní příručka. Boží lid má stát vždy na straně těch, kteří jsou v otázce mody spíše konzervativní a nedovolí, aby téma odívání naplňovalo jejich mysl. Naší víře odpovídá i jednoduchý oděv bez zbytečných okazalých ozdob a šperků všeho druhu. Písmo jasně ukazuje, že nošení klenot není v souladu s Boží vůlí. Nošení ozdob a klenotu zbuzuje pozornost, což neodpovídá křesťanskému sebezapření a skromnosti. V některých zemích a kulturách se považuje za důležité a potřebné nosit snubní prsten. V myšlení lidí se to stalo znamením věrnosti. V takovémto případě není možno snubní prsten považovat za ozdobu. Víte, něco toto je napsané v církevní příručce, ale když jsem viděl tu naši elitu, těch našich vedoucích na konferenci, jak byli představováni spolu s manželkama, jak stáli na podium se svými ozdobenými manželkami, tak mi hned naskočil verš, který pán Ježíš mluví o zákonnicích a farizeích. Matouš 23.3. Proto udělejte a zachovávejte všechno, co by vám řekli. Avšak podle jejich skutků nečiňte, neboť mluví, ale nečiní. Oni tomu nevěří. Naopak se tomu ještě vysmívají, protože jsem vysloveně slyšel kazatele, jak posměšně hovořil o jednom bratrovi, kterému nebylo jedno, jak chodí ženy do sboru v minisukních. Tak hovořil o něm posměšně, že ten bratr chodil a přeměřoval ženám sukně metrem. Ale nejedná se jenom o sukně. Když vidím naše sestry v našponovaných legínách, aby vyniknul každý její zahyb na těle, tak mi je z toho smutno. Taky různé průsvitné oděvy. A víte, my to začínáme přebírat od světa, protože jestli si všímáte, tak i ve světě začíná být taková moda, že se chodí v průsvitných šatech. Téměř nahé. Nedávno jsem četl článek jednoho muže, který navštěvoval posilovnu
a vyjadřoval se o ženách, které chodí cvičit do posiloven. Psal tam o tom, jak se nemorálně oblékají a pak jim vadí, když muži vznesou vůči ním nějakou sexistickou poznámku. To byl nevěřící člověk. Kazatelé o tom nehovoří, protože by hovořili proti svým manželkám a dětem. Jejich manželky a jejich děti jim zavřeli ústa. Ale to, co jsem hovořil o ženách, to platí i pro muže. Co se týče mody, dnes na tom jsou muži úplně stejně. Věřící se začínají tetovat, odbarvovat vlasy, nosit ozdoby, chodit do modlitevny ledabilé, oblečení, nemají žádnou autoritu před naším stvořitelem. A jak je to muži s alkoholem? S pornem? Jedení čistého, nečistého? Navštěvování světských zábav, koncertů? A aniž byste si to uvědomovali, tak to přenášíte do našich modliteben. Nebo zachování soboty, například nebudeš nic kupovat ani prodávat. Když přišla moje vnučka z akce Helštín, tak říká, dědečku, tam striček kazatel šel v sobotu do bufetu a koupil si tam Coca-Colu. Takový dáváme příklad našim dětem. Nebudeš si dělat sobotu své zálíby. Nebudeš sobotu cestovat na dovolené a další mimozborové aktivity. A co je nejhorší? A to si nastavují zrcadlo já. Nebudeš mluvit marná slova. To píše Boží slovo. To nepíše Ellen Whiteová, to píše slovo Boží. Naskakuje mi věta, ale oni tomu nevěří. Víte, proč tomu nevěří? Protože neberou Boha vážně. Proto neustále se utěšujeme a říkáme, Bůh je láska. A je to pravda. Protože kdyby nebyl, už bychom tady nebyli. Ale Bůh je láska proto, aby nám dal ještě šanci se změnit. Víte, viděl jsem průvod homosexuálů ve Švédsku. Stál tam jeden kazatel, který mluvil proti tomu hříchu. Kdyby tam nebyl chráněný policií, tak by ho byli roztrhali. A víte, co křičeli ti homosexuálové? God is love. Bůh je láska. Tak se dá natahovat Boží slovo. Někdy mám pocit, že jsme na tom stejně. Ohaníme se Boží láskou. A ty, kteří mluví proti neřestem, tak je nemáme rádi, nebo je dokonce nenávidíme, a lépe jim zakažeme mluvit. Umlčet. Jezabel vraždila, my umlčujeme. V minulosti jsme v našem sboře četli o modlitevních středách svědectví pro církev. Přišla kapitola, jak bychom jako křesťané se měli oblékat a také o ozdobách. Víte, co udělal starší sboru? Přeskočil tuto kapitolu. Oni tomu nevěří. A já přidám, oni to nechtějí ani slyšet. A jsem rád, že mě posloucháte, protože jste ti, kteří to chtějí slyšet. Pán Bůh nám říká, co se bude dít den soudu. Izaiáš 3:16. I řekl Hospodin, dcery sionské se vypínají, chodí s pozdviženou šíjí, svůdně hledí, cupitavě chodí, na nohu jim křestí nákotníky. Panovník proto zachvátí
zachvátí dcer sionských prašivinou, Hospodin obnaží jejich spánky. V onen den odejme panovník okrasné nakotníky, náčelníky a půlměsíčky, náušnice, narámky a zavojičky, čelenky a řetízky, stužky, talismany a amulety, prsteny a nosní kroužky, slavnostní roucha a přehozy, šátky a váčky, zrcátka i košilky, turbany i řízy. A stane se, že na místo balzámu bude hnis a místo pásu smyčka, místo pracných účesů lisina, místo skostného roucha žněný pás a vypalené znamení na místě krásy. Tvoji muži Sione padnou mečem a bohatýři v boji. Rmoutice a truchlit budou brany Sionu, ovše připravený bude sedět na zemi. V Božím slově taky se dočítáme ve zjevení, že budou pro bolest kousat se do jazyku, ale nebudou činit pokání. Ale abych byl objektivní, chci upozornit na jednu věc. Možná, že to, co jsem tady hovořil k vám, spousty lidí vás se to nemusí vůbec týkat. Chodíte oblečení jako křesťané, ale co vaše srdce? Jste příjemní křesťané? Nebo dovedete být tak nepříjemní, že se soudíte se svými sousedy, se svými bratry? Jste nepříjemní pro vaše okolí? Víte, byl jsem na obecním úřadu u nás do Braticích a sekretářka zrovna stala u okna a překulila oči a říkala, už je tu zas ten věčný stěžovatel. A po nějaké chvíli vejde do kanceláře náš bratr. Bylo mi hodně trapně. Věčný stěžovatel. Víte, každý z nás má v určitých situacích máslo na hlavě. Bojím se podívat do zrcadla. Proto spolu s apoštolem Pavlem volám. A přál bych si, abyste volali i vy. Bídný já člověk, kdo mě vysvobodí z tohoto těla smrti. Bratři a sestry, nechci končit tím, že vám jenom vysypu chyby a neřestí, které se dějí uprostřed Jeruzaléma, kterých se dopouštíme. Často chodím přes týden do našeho sboru. Tam padám na kolena před Hospodinem. A modlím se v prvé řadě za svoji rodinu. Ať mi moje rodina nezavře ústa. Pak za náš sbor. Za naši církev. Za rodiny v našem sboru. Za mládež, za děti. A prosím Pana Boha, ať je milostivý k nám, protože každý z nás upadá. Ale modlím se za to, abychom slyšeli hlas Ducha Svatého. Modlím se, aby nám Pán Bůh dal každý den se správně rozhodnout. V poslední době, když se modlím za svoje děti, tak jsem si uvědomil, že se modlím špatně, protože jsem se modlil, aby je chránil od neštěstí a tragedií. V poslední době se modlím a vidím to, že je to daleko důležitější, aby je Pán Bůh chránil od hříchu. Prosím Pana Boha, ať nám dá sílu zvítězit. Ať nežijeme ve vzdoru. Možná přijdete domů a říká ten poloh tam zas plácal nesmysly. Podle čeho poznáme, že nežijeme ve vzdoru?
Možná to poznáte už příští sobotu, když se podíváte okolo sebe, ale možná, že jsme natolik zatvrdili svá srdce, že nám už nic nepomůže. A platí pro nás tento verš, Zjevení 22.11. Kdo škodí, škodí ještě. A kdo smrdí, smrdí ještě. A kdo je spravedlivý, ospravedlní se ještě. A svatý posvěd se ještě. Prosím, milého Boha, ať vám dá sílu, každému z nás, aby jsme vítězili nad našimi nedostatky. Já jsem to řekl, to, co jsem viděl, že je třeba říct i v našich zbořích. Možná tady stane někdo příští týden jiný, který řekne další věc, s kterou máme problém. Protože se máme napomínat navzájem. Byl bych rád, aby jsme nežili ve vzdoru, ale obrátili se na Pána Ježíše a prosili s tím apoštolem Pavlem, buď milostiv nám hříšnému, protože bojujeme proti duchu. Ať vás Pán Bůh provází i v následujícím týdnu a zkuste žít vítězný život. Amen.